Tak jdeme? Jdeme. Tak kde jsi? Ještě chvilku, balím výbavu. Tak návrh fasády a vizitka, vzorník dotačních barev, naše kalkulace. Máš mapu? Na co mapu? Vezmeme to rovnou po žlutý. Zdravím, kam vyrážíte, rodinko? Za úsporama, sousedé, za úsporama. Ta výbava, ta vás musela stát majlant, co? Ale jde pak, sousedé, Weber nás na to vybavil zadarmo. Tak pěkný den. Taky. Tak pojďte, rodinko, hurá za úsporama, rovnou po žlutý.